Tak nás dá poslední mousta. Jsem jako skrývačka, nevím, kde jsem. Všude se povídá, že tu nejsem. Ve čtvrtí je všude plno zármutku a každej se nutí honem do smutku. Ono se řekne kvílet a kvílet. Kdybych měl flintu, tak začnu střílet. Sotva ti hudba naposled zahraje, před barákem tě drbou partaje. Anton Špelec, ostrostřelec, toho kdy to napadne, poručí si likuere, pak to takhle dopadne. Já bych do toho ten lev